Žádáme, termíny hodu jsou dané. 17. ročník čeká nás, žena nezůstane v koutě, boty své protancujem, pořádek v obci bude dané. Za chasu zábavu slibujem, na židli sedět se nebude, už veselo hody a dobře nám osudek. Krásný. To ty sám, stárku? Ano. To je radost. To je první stárek, který přišel z básničku. Těším na ty 20. hodin, co? Na překvapení. Tak já jsem měl jako připravenou řeč, ty jsi mě všechno vzal z úst, tak já to nebudu zdržovat. Předávám ti stárku hodové právo, beru za slovo všechno, co jsi řekl, doufám, že se vám hody vydaří a na to si připijem. Tak ještě tam nahoru, tak se to
Thank you.
Dovolte mi, abych vás jménem čebínské chasy přivítala na tradičních už 17. krojovaných hodech zde v Čebíně. Vítám také dechovou kapelu Bojané. To je škody. Právě před chvílí čebínská chasa a především hlavní stárková Tereska Veselá. A hlavní stárek Vašek Bukovský. Převzali od pana starosty hodové právo. Tím jim bylo uděleno zahájit hodový program, který právě začíná stínáním berana. Dovolte mi ještě krátce osvětlit tuto tradici. Stínání berana, nebo jinak zvaný ortel, je stará tradice, která bývala velmi rozšířená v našem okolí. U nás byla tato tradice po více jak 100 letech obnovena minulý rok. V některých oblastech byl stínán beran, jinde zase kohout. Před sednutím býval beran souzen za vše zlé, co se ve vsi událo. Tím, že ho chasa setla, byla vesnice očištěna od hříchů. A nyní prosím čebínské stárky, aby nám tohoto berana přivedli. Ale už jde, je to dobré. A slovo předávám panu soudci, který vás seznámí s beranovými hříchy. Vzácné shromáždění, milé dámy, vážení pánové. Sešli jsme se zde dnes proto, abychom posoudili a zhodnotili dosavadní život tohoto berana. Račte poslechnouti, jakých nešlechetností a hrozných zločinů se tento náš delikvent dopustil a jaká velká šelma již mládí byl, neb to není žádný špás a žádná jeho čest, že on nešlechetně žil a všechny jehničky po okolí o čest připravil, o čemž jisté důkazy máme a z nichž některé vám podáme. Dřív však, než k tomu přistoupíme, poslyšte, ať i to víme, jaký je jeho původ. Otec jeho je neznámý. Matka byla hloupá bahnice a známá místní poběhlice. Svou špatnou výchovou zavinila jeho nezřízený a odsouzení hodný život. Nyní vylíčím několik prohřešků tohoto zloducha. Začátkem letošního roku chodil tento beran po naší obci a přesvědčoval čebinské občany, aby volili prezidentem České republiky Slováka, usvědčeného agenta státní bezpečnosti, velkého lháře, který tvrdil, že důchodcům přidal na důchodech, ale jaksi zapomněl říct, že mu to ukládá zákon o důchodovém pojištění. Beran občany přesvědčoval, aby volili člověka, který nemá všeobecné znalosti žáka základní školy a přestože je vlastníkem největšího zemědělského podniku v tomto státě,
tvrdil školákům, že kráva vyrábí mléko v žaludku. Tento náš delikvent přesvědčoval představitele naší obce, aby měnili dodavatele plynu a elektrické energie, takže to nakonec vypadalo jako v pohádce, jak dědeček měnil až vyměnil. Důsledkem toho bylo vypínání veřejného osvětlení v obci v nočních hodinách a tak museli čebinští obyvatelé, vracející se z bujarých večírků, potmě bloudit po obci a doufat, že se trefí do správného domu. A vypínání veřejného osvětlení hned tento beran využil a začal v obci krást. Vykradl některé novostavby a rodinné domy, pustil se i do krádeží ve sklepích bytových domů, ukradl lahve slivovice, aby se posilnil, ukradl jízdní kola a různé jiné věci. Loňského června při svátku seslání Ducha Svatého vyměnil beran čebinským královničkám mapu. Poté, co nebohá děvčata bloudíc prošla průvodem celou vesnici, těšila se na osvěžení zmrzlinou. To by ale nebylo našeho záškodníka, aby s úsměvem od ucha k uchu nefuněl na zmrzlinu, takže se celá rozpustila. Stárku, konej svoji povinnost. Ne! Dobře, měj srdce a uděl Beranovi milost. Splobásky na večeru. Stárku, zadrž tedy. Když vy, panenky, tak pěkně prosíte, tak vám se nedá nevyhovět. Budiš tedy Beranovi dána milost. Berane, uděluji ti milost, ale odveďte mi ho z očí.
Thank you.
Čebínské chasy vás srdečně vítáme na 17. svatojurských korovaných hodech v Čebíně. Jsme velice rádi, že jste za námi zavítali a doufáme, že si celý program užijete. Dnes se můžete těšit na podhorácké pásmo a moravskou besedu v podání Čebínské chasy. Vystoupení mateřské a základní školy Čebín a vystoupení folklorního souboru Šafránek. Rádi bychom poděkovali všem sponzorům. Já budu kupovat ty bude.
Baba křičí za starý! A on se nás zaplatí! Naučte se tancovat! A ne, poskakovat! Jináč nebudeme hrát! Yeah!
Utíkej, káčo, utíkej, utíkej, nejde koso, divokej, divokej, nejde koso, divokej. Káča utíká, co může, kocury chytit nemůže, nemůže, kocury chytit nemůže. Thank you.
Thank you.
Na začátku programu jste mohli vidět jejich pásmo, které bylo složené z podhoráckých tanců, a nyní se vám předvedou s tradiční besedou, letos prý moravskou. Thank you.
Thank you.
Thank you.